Jako Češi jsme se zamilovali do sladkých kynutých koláčů. Řekl bych, že jsme přímo královstvím takových koláčů. Děláme je od těch nejmenších svatebních, malých jako mince, přes ty větší, jako dlaň, talíř, až po ty přes celý plech, jako třeba tyhle speciální krchlebské koláče pro celou rodinu. Nebo když dostanete chuť. Takovéto koláče se tradičně pekly při jihozápadních hranicích naší země, v oblasti, které říkáme Chodsko. Tradice ale bývala silná také na druhé straně hranice, v Bavorsku. Jenže dnes už se tam skoro nepečou. Takže za velkými vláčnými koláči s mnoha náplněmi musíte k nám do Česka. Založí se kynuté těsto, zdroždí, mouky, vajec, taky másla, cukru, rumu a koření. Nechá se dvakrát vykynout a pak se rozválí na kruhovou placku v průměru kolem 30 cm. Nesmí se samozřejmě zapomenout na okraj. Zase necháme kynout, pak kraje potřeme rozšlehaným vajíčkem pěkně dokola a nakonec se koláče zdobí několikerými náplněmi. Na Chodsku, tedy v kraji kolem Domažlic, na západě Čech existují dva druhy těchto koláčů. Kolem Klenčí a Postřekova, tedy v kopcích, bývaly jednodušší. Na základní kruh kynutého tenkého těsta se kladly vedle sebe pruhy povidel, tvarohu a máku. A nebo se z pruhů vytvářely jednoduché obrazce. Tím druhým bohatším typem chodských koláčů jsou ty z nižších poloh, kolem vesnic jako je Mrákov, Pocínovice nebo Draženov. Takovým koláčům se říká dolské. Byly dole, pod horami. Na koláč tam ženy nanáší půl centimetrovou vrstvu ochuceného sladkého tvarohu a do něj pak cukrářskými pytlíky vytváří třeba květinové motivy nebo různé ornamenty z makové náplně. Tomuto způsobu se říká merhování. Merhovat znamená na Chodsku zdobit. A navrch přijdou ještě rozinky a mandle. A pozor, ne jen tak bez rozmyslu. I tohle má u nás jasná pravidla. Mandle přijdou na tmavé náplně, jako je mák, případně povidla. Rozinky, tedy tmavé sušené vinné hrozny, pak dáváme na tvaroh. Jde o to, aby zdobení pěkně vyniklo. Naše velké koláče jsou jako malé obrazy. Každý je jiný, originál. Po upečení se pak mohou ještě polévat tučnou smetanou s rumem nebo zachysanou smetanou. A nakonec se sypou vanilkovým cukrem. V případě krchlebských koláčů se ještě zdobí šlehačkou. Na druhé straně naší země, na Valašsku, v Beskydech, se zase pečou takzvané frgály. Jsou to podobně velké koláče, ale tolik se nezdobí. Označení frgál se kdysi používalo pro zmetky, tedy nepovedené kusy koláčů. Původně se totiž těmto koláčům říkalo pecáky, od toho, jak se pekly v peci. A nebo lopaťáky, protože se pomocí lopaty do pece sázely. Na Valašsku se tvrdí, že frgál je lepší než dort. Na tenké vrstvě kynutého těsta je bohatě rozprostřena nějaká sladká náplň. Tou nejtypičtější jsou borůvky a hrušková povidla. Vše je pak zasypáno drobenkou z mouky, cukru a másla. Povidla u nás hrála v kuchyni vůbec důležitou roli. Jsou to vlastně rozvařené plody švestek nebo hrušek, které se zahřívají v jediném kotli, pod kterým se topí dřevem. Tím zahříváním se upařuje voda krásně ze slátné i stuhnou. Když se pak povidly zdobí naše koláče, doporučí zkušené pekařky povidla ještě pomlít, aby byla jemná a krásně se na koláčích vyjímala. Takový kynutý koláč má i svou symboliku. Kdo toužil po štěstí, musel sníst koláč s broskvovou náplní. Jahody předurčovaly novou lásku, tvaroh měl zvýšit psychickou odolnost a mák zase zajistit plodnost. A abychom nezapomněli na další naše slavné druhy koláčů, jsou to třeba ty dvojctihodné z Moravy, plněné tvarohem a navrch zdobené kouskem povidel a drobenkou. Pak máme volarské koláče, ty jsou plněné tvarohem, přeložené do čtverce jako šátek a posypané perníkem. V Berouně ve středních Čechách zase pečou oboustranné koláče. Jsou zdobené na vrchu tvarohem nebo povidly a na spod mákem. Takže nevíte, kde je nahoře a kde dole. A v Praze nezapomeňte ochutnat pražský koláč. Je to bochánek kynutého těsta sypaný drobenkou, rozříznutý a naplněný vanilkovým krémem. A kdybyste to náhodou chtěli s koláči oslavit, tak to zkuste třeba 23. ledna, na kdy připadá Mezinárodní den koláčů. Ty naše české podle mě patří k těm nejlepším na světě. Jsou totiž
krásně sladké, vláčné a měkoučké jako peřinka. Naši pekaři a pekařky to prostě umí. Já sám peču takové koláče aspoň jednou do měsíce a můžu se po nich uklonit. Ochutnejte je i vy.